Strana 50, cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte. Tady jsou nějaké krátké slovní úlohy. Úloha A. V pěti krabičkách je 100 bombónů. Kolik bombónů je v osmi krabičkách? Aha, a já se nenechám nalákat. Z pěti krabiček osm krabiček se nedá udělat hned, ale musím přes jednu krabičku. Takže krátký zápis. 5 jako krabiček, 100 bonbonů. I musím nejdřív vybočítat jednu krabičku. Tak. A potom teprve 8 krabiček. Tak. Vezmu si pravítko. Tenhle ten jednoduchý zápis. Podtrhnu a jdu počítat. Takže mám 100 bonbonů, musíme je rozdělit do 5 krabiček, stejným dílem, abych věděl, kolik je v jedné krabičce. Takže to je, já jsem zapomněl, že to je Ačko. 100 děleno 5, takže to je jako 10 děleno 5, to je 2 a 0 k tomu 20, takže v jedné krabičce 20 bonbonů, ale já chci 8 krabiček, takže 8 krát 20, 8x2 je 16, 0, 160. 160 bombonů v 8 krabičkách, 20, 160, výborně. No a já si myslím, že to B, teďka zvládnete sami. Přerušte si video a počítejte, za chvíli si ukážeme řešení. Tak, máme. Tak o co tady šlo? V 8 lahvích. 400 dl vody a já mám zjistit, kolik je ve 12 lahvích. Samozřejmě, že jste mezi tím museli vypočítat, kolik je v jedné lahvi. Takže 40 Decilitru jste rozdělili do 8 lahví. Vyšlo vám, že v té jedné lahvi je 5 decilitru. No a tu jednu lahvu jste vynásobili 12. 5x10, 50, 5 x 2 10, 50 plus 10, 60. Roznásobili jste to ve 12 lahvích je 60 decilitrů vody. Vyšlo vám to taky tak? Bezvadný. Tak vždycky pozor, pokud z více dílů mám počítat jiný počet. Dílů vždycky musí mít přes jeden díl.